Tady. Tak, sedni. A čekej. Čekej. Čekej, Myšáku. Tak, je hodnej, čekej. Teď vám něco ukážu, jak je Myšák hodnej. Tak je hodnej. Tak, to je hodnej pejsek. Hodila jsem mu tam sýr. Ten má hrozně rád. A Myšáček je hodnej, on ví, že si ho nesmí vzít. Ke mně pojď, Myšo, ke mně pojď. Jak je hodnej. Hodnej pejsek, ano. Čekej. Tak, a ke mně. No pojď, no pojď. Tak je hodnej. No pašák, sedni. Tak, lehni, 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 lehni. Tak, moc se mu nechce, protože tady je kolem něj samej sýr. A ten má Myšáček rád, viď? Ale on je hodnej, to je pašák hodnej. Ano. Tak. Sedni, sedni. Tak, čekej. Ano. Popros. Výborně, hodnej, sedni. Tak, je hodnej. Lehni. Lehni. Tak, je hodnej, ano. Hodnej chlapeček. A pozdrav, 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 pozdrav. Pořádně, pozdrav. Tak, je hodnej, ano, pašák je, ano. A popros. No, výborně, ano. A teď si můžeš jít tadyhle sýrek, pojď. Tak je hodnej, hodnej pašák. Tak, teď panička dovolila. To je hodnej kluk.